Vás vítám na slavnostním předávání zlatých medailí profesora doktora Jana Janského za 40 odběrů krve a jejich složek. Rychnovská pobočka Českého červeného kříže ocenila bezpříspěvkové dárce krve. Rozdala celkem 88 zlatých medailí lidem, kteří ve svém volném čase chodí darovat krev, aby zachránili život někomu dalšímu. Pokud se sami rozhodnete krev darovat, můžete se obrátit na transfuzní stanici fakultní nemocnice v Hradci Králové.